piči, vole. Viper se tam nechal hrozně vyndat do prdele. Kurva, to je čurák. Troll? Kamo, už se zapojale, chlapče! 23 minut! Jsi úplně, vole, k hovnu! Dobrý, nevadí, teď jsme to nezvládli, ale to je v pohodě. Troll, can you join us? A mě mu nesmím nadat, kámo. Jestli mu nadám, tak se tam další 2 minuty neobjeví, nebo co? 10 minut nebude hrát. Debílek. Do píči. Ta Lina, hej. Lina, take tomp. Už mu to nebudu kupovat. Já už toho mám dost. Do prdele. Kámo, tohle bylo zase deep jak svině.